Musím do úřadu. Mám povinnosti ke svým voličům. Pa. Haló, spojte mě s trenérem hokejového mužstva. Je, ahoj, hřebečku. Tady tvoje klisnička. Jak která ty zmetku? No to bych prosila, že už si vzpomněl. Už máte po tréninku? No tak vem chlapce a přijďte. Manžel není doma, tak ať se něco děje, ne? Cože? Ty zdal hochům volno? No mě snad člehne. Koho já teď narychlo seženu? No nic, tak přijď aspoň sám, co se dá dělat. Klíč máš a spěchej, já zatím zahřeju pelíši. Terus. Bože můj. Tak jsem tady, lásko. Nikoho dalšího jsem nesehnal. Bože, to budou galeje. Miláčku, už jsem doma. Ale to jsem ráda, zlato, jak to, že už se ztrátil. Ale ta lůza mě zase vypískala. Ješ, ty už na mě čekáš pelíšku. No jo. No tak, to já jdu hned za tebou. Počkat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jak to, že 6, když jsme tu jenom dva? 1, 2, 3, 4, 5, 6. To jsem blázen. Sakra. 1, 2, 3, 4. Ježiš, to se mě ulevilo. Musím se z toho leknutí zpamatovat. Jdu si do ledničky pro pivo. Pojď, vem si věci. O ne. Ty máš věci. Ježiš! Bože. No, sem se schovej. Já ho zatím zabavím. A ty ve vhodnou chvíli odejdeš. Jo? Ale miláčku, počkej, nevidím na hokej, jsi jako malá. No, teď někoho vyloučili a já nevím koho. Sakra. Víš, miláčku, něco bych se tě rád zeptal. Ano? Když po mně dnes mý voliči házeli to schnilé ovoce, tak mi také nadávali. Mimo jiné, ty starý paroháči. Víš, že to bylo neopodstatněné. Samozřejmě, drahý, naprosto neopodstatněné. To jsem rád. Ale, miláčku, když už máme takovou debatu, tak bych se tě rád zeptal, kolikrát v životě jsi mi byla nevěrná. Víš, že jsem tolerantní muž. A když to nebude trojmístné číslo, tak jsem schopen se s tím vypořádat. No, tedy párkrát jsem uklouzla. To víš, jsem jen slabá žena. Poprvé to bylo před léty, když jsme scháněli ten byt. To si ještě nebyl takový velký zvíře jako dneska. No a ten úředník na tom bytovém družstvu, ten ti byl tak neoblomný, tak jsem... No a pak nám ten byt přiklepli. Ale miláčku, to ti rád odpouštím. Vždyť si to přece dělala pro rodinu. No právě. No a jak tě měli operovat, jo? Chtěla jsem, aby tě operoval pan primář osobně. No ale vždyť mě také operoval.
Jo, aha. Miláčku, a ty jsi se vlastně pro mě obětovala. Ty jsi snad světice. Ale... Jak se tě jenom odvděčím. Ale to už je všechno, viď? No, úplně všechno to ještě není. Ale skoro. Skoro? No. Víš, jak tě loni volili do senátu a... Tam ti chybělo těch 256 hlasů. 256? No. Miláčku, no tak, vstávej. Mám pro tebe překvapení. Jo? Ještě nějaký? Ale vím, že politika je pro tebe všechno. No. A abych ti udělala radost a zvýšila tvůj záměr o mě, nechala jsem si udělat na ňadra politické tetování. Vážně? Na pravém tvůj rival Ríša a na levém z opozice Šíša. No Dovo, čemu se směješ? Co pak to není hezký? Ale jo, teď ještě jo. No. Ale když si představím, jak budou mít za pár let protáhlý ksichty. Počítač zavirovaný, kde se ty viry pořád berou. Tady je přece sterilní prostředí. Ale já jim ukážu, potvůrkám jedně malým, nakažlivým, dávka silný dezinfekce je zničí. Dobrý den, milá Jiřinko. Dobrý den. Tak, je? Co tu máme nového? Bohužel, smrtelný úraz, pane doktore. Včera na honu postřelil opilý myslivec svého kolegu. Ten to teda bohužel nepřežil. Ale o tom vím. Prováděl jsem ohlodání. Teda, ohledání. Sakra, to dělá ten chlást. A jinak nic novýho? Jo, ten pacient s dýchacími potížemi, jak jste ho včera napojoval na dýchací přístroj, je pořád ještě na chodbě. Cože, vy jste zase zapomněla objednat převoz? Tentokrát ne, pane doktore, ale vozový park záchranné služby je mimo provoz. Nesehnali dotace na benzín, ale slíbili, že pro něj pošlou helikoptéru. Helikoptéru? A pro vrtulníky mají pohonné hmoty? Taky asi ne, ale prej je v rámci šetření předělali na plachťáky, no. No, hlavně, aby nám vydržel, než pro něj přiletí. A jinak opravdu nic nového? Jo, ještě volal pan Vomáčka. Prej mu stoupá váha a klesá potence. Jestli prej by to nešlo nějak otočit. Jiřinko, tohle u mě, tak tady nedělám vodáka. Telefon. Haló? Haló, kdo je tam? Ale Jiřinko, jak se to hlásíte? Pardon, tady privátní ordinace všeobecného obvodního lékaře Mudra Filipa Nedouka. U telefonu jeho sestra. Ne jako jeho rodná sestra, ale zdravotní diplomovaná. Diplomovaná teda taky ještě ne, ale mám to slíbený. Tedy sestra Jiřina Potrhlá. Co pro vás mohu udělat? Jo, moment.
předám. Pane doktore, volá ten opilej myslivec, jak postřelil toho svého kolegu. On už je teda teď střízlivej a ptá se, jestli, jak jste ho ohledával, víte, jestli ta rána byla prej smrtelná. Dejte mi ho. Tak vážený, ta vaše rána nebyla smrtelná, byla pouze povrchní. A dotyčný zemřel tehdy, když jste ho při umělém dýchání poblil. No, vidíte, co dělá chlast. Je fakt, že ten, kdo pije, nejspíš brzy umře. Ale ten, kdo nepije, ten asi umře ještě dřív, protože ten, kdo pije, ho nejspíš přejede. Tak to prostě vyjde. Jiřinko, víte o tom, že zase zdražili benzín? To mě vždycky dokáže tak vytočit. Mně je to jedno, já tankuju vždycky tak za 200. Ale proč to štve vás? Vy přece auto nemáte. No ale mám zapalovat. Kdepak já bych tadyhle z té almužně vzal na auto. Cože? Vy teprve vyváříte nástroje? No tohle vám vřít nebude. Máte tam nastavenou špatnou teplotu. Ale jak pak by ne, vždyť jsem tam nastavila 90 stupňů. No právě, vždyť. 90 je málo. No vy nevíte, při kolika stupních vře voda? Voda vře při 90 stupních. Jiřinko, voda vře při 100 stupních. No bodvaru vody je 100 stupních. My jsme se ale učili, že při 90. Ale klidně vám to můžu vygooglovat, vy nevěřící Tomáši. Jo? Takže voda vře. Pardon, no tak já jsem si to spletla s pravým úhlem, no. Tak. Ano? Moment. Pane doktore, volají ti mladí manželé Novákovi ze Zahradní ulice. Prej máme urychleně přijet, že prej jejich malý Pepíček spolknul prezervativ. Co mám dělat? Ať chlapce udrží ve svislé poloze a v žádném případě, ať do něho nefoukají. Že hned jdem. Takže, udržujte. Dobrý den, pane doktore. Já jsem vám přišel poděkovat. Takže vám pomohl ten lék, co jsem vám minule předepsal? A jak, pane doktore? No děda ho omylem vypil a já jsem jediným dědicem. Tak to gratuluju. To rád slyším, mladíku, ale teď mě laskavě omluvte. Spěchám k případu. Takže... Haló? Jo, to jste vy, Novákovi. Co pak se stalo? Pepičkovi se přitížilo. Doktor už je na cestě. Co? Jo, aha, tak jo, tak si to hezky užijte, nashledanou. To volali ti mladí manželé od toho chlapce, co spolkl ten prezervativ. No. Nastalo zhoršení. Ne, už prý nemáme vůbec jezdit, že oni našli už druhej. No. No sláva, no tak sestro, pozvěte dalšího pacienta. Jo, pojďte. Dobrý den. Já jsem zavřel. Jo, dobře jste udělal. Stejně mi táhle. Jo. Posaďte se, pane zavřel. Vy jdete na kontrolu s tou zlomenou rukou, že? Jo. Ale bolí to čím dál tím víc. A navíc mě potkala taková smůla. Musel jsem na operaci. A co pak vám operovali? A víte, že ani nevím. Oni mě napřed uspali. No. Tak já se kouknu do karty. Co tam máme? Appendix. A krucifix. Nelekejte se, pane zavřel. Appendix je latinský slepý střevo. Aha. A víte, pane zavřel, jak se slepý střevo řekne španělsky? Ne! Esmeralda! To si nevšímejte. To má z těch telenovel, no tak... Tak se podíváme na tu ruku, ne? Jo. Ale to se nám vůbec, ale vůbec nehojí, no. Nechce to srůst. A co je špatně, pane doktore? No, hlavně to, že jsme vám zasádrovali špatnou ruku. Cože? Člověče, a co to pro boha máte tady?
To nevím, to mi tam roste, já nevím, co to je. Člověče, že vy máte vlhkej byt? Au, no máme, a co jako? Vám vyklíčila klíční kost. Ježiši, doktore, ještě ke všemu klíčím. Já potřebuji prášky proti depresi. Ale jaké pak deprese? To se všechno spraví a bude to v pořádku. Ale já nemám deprese ze svýho zdravotního stavu, ale z rozvodu. Vy se rozvádíte? No. Ale tak to se vám vůbec nedivím, protože vaše žena je tak škaredá, že se divím, že jste si... Tak to bude vůbec brát. Jiřinko. Ale má pravdu, pane Zavřel. Vaše žena je opravdu velice škaredá. Ale já se nerozvádím kvůli tomu. Mě spíš vadí, že jsem si ji párkrát splet se sousedovým buldokem. No a teď mám na krku zoofíly. No tak helejte se, to tady teď nevyřešíme. S tímhletím si dojdete na chirurgii a tam už vám pomůžou. No. Čekám. Halo? Dobrý den. Ano? Je předám. Pane doktore, volá si pan poslanec o výsledky toho vyšetření. Dobrý den, pane poslanče, vydržte chvilku. Takže, záda máte v pořádku. Pokřiven máte pouze charakter. Ale počkejte, to zdaleka není všechno. Cože? Sprosťák. Vyhrožuje mi a sek mi s telefonem. Sestři, dojděte na chodbu zkontrolovat toho pacienta s tím dýchacím přístrojem. Počkejte, co to provádíte pro boha s tou disketou? No už byla plná a já na ní potřebuju ještě něco uložit, tak provádím kompresi dat. Pro boha, nechte toho a běžte už. Pane bože, proč nemůže být ženská zároveň krásná i chytrá? No jo, ale pak by to byl vlastně chlap, ne? Doktore, pomozte mi!